Trenére, máme za sebou utkání ve Varnsdorfu, vezeme do tábora výhru 2-0, jak byste zhodnotil dnešek? Tak já jsem za prvý rád z přístupu hráčů, protože papírově tak by si každý myslel, že ten zápas musíme jednoznačně zvládnout, protože soupeř byl poslední, ale soupeř, jak jsme viděli, ukázal svoji kvalitu, hlavně kombinační. A my jsme dobře do toho zápasu vstoupili, udělali jsme všechno pro to, co jsme si řekli, nezmatkovali jsme tentokrát, byli jsme velice disciplinovaní a byli jsme i silní na balonu v kombinaci. A vlastně jsem rád, že se nám povedlo dát v prvním poločase gól a druhý poločas, tak jsme, můžu říct, až asi kolem jdoucí závodu měli celkem pod kontrolou a hráči udělali všechno, co jsme si řekli a Mach nás uklidnila 2-0 a pak jsme ten zápas dobře, za mě děkuju a šťastnou cestu domů. Děkuju taky.